Zabierniemy 20 milionów, jak my to naczyło. Mam prawo, że coś nie zrozumie. A ty nie jedziesz z Chin? No tak, jeśli miałem to spisz taki... A právě ty zájmovské Evropy to vzali zpátky měsíc. Čili pana Vonitra na Pělisko a pak nepřijde další. Ale teď mají funkci a vyhodnotili. Zatím jenom. Zatím no. Zase jsem si šala, že mě publiky chvíle poznává. Ahoj, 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 ahoj. A kde jí má? Tady, na první vegetariánský dům. Kde to je? Aha. Jo, můžeš. Tak já jsem začala na pobočce banky, pak jsem přešla. Tenkrát to bylo, jak se to jmenovalo? Hlavní ústav. Hlavní ústav pro Česko, že jo, na stavebnictví. Tam jsem vydržela vlastně až do roku 89. Kdy se to vlastně začalo rozpadat. A přišla jsem do přípravního výboru pro komerčku a v tý jsem vlastně zůstala až do svých 60 let, kdy jsem odešla do důchodu. Takže to je jednoduchý jak tohle. Jako koníčka mám zahradu. Na chalupě jako, kde bydlí zároveň moje dcera a tam se střídavě starám o svý dva vnuky, od toho malého, od kojeneckého věku. Jednomu je teď bylo 10 a druhýmu bude 17. Zaměstnanec na 100%. No. Já myslím, že nechceš tohle filmovat. Nejsem zajímavá. Jedno zaměstnání, po škole jsem se nevrátila do Třince, ale do Ostravy, pracovala jsem tam na bývalé Nové Hutě, dneska to je ten indický podnik a celou Vital, tam jsem pracovala celou dobu, až do 58 let, čili do nároku na důchod, odcházela jsem jako nejstarší žena na ředitelství, protože z 25 tisíc zaměstnanců v té době nás bylo 11 500. Čili byla jsem šťastná, že jsem tam šla do předčasného, že mě nechali dosloužit, abych se dočkala důchodu, takže už jsem 14 let v důchodu, tak si dovedete představit, jaký je ten důchod. No, před těmi 14 lety, jaký byl. No, mám jednoho muže pořád, jednoho syna, nejsem ještě babičkou, syn žije s přítelkyní, má 45 let, pořád jsou na cestách, takže nevím, jestli vůbec budu babičkou, což mě mrzí, protože teď mám víc volného času, mý rodiče se dožili vysokého věku, tatínek 98, 95, která zemřela v lednu, takže jsem se hodně starala i o ně. Takže teď jsem od ledna volná, tak bych si ráda užila mi nějakého vnouče, ale když mi řekli, kam všude jedou, až do konce prosince, takže to vůbec nevypadá na to, tam se to podaří, že budu, neptám se, nevím z jakého důvodu. Že Zuzanka je dětskou lékařkou ve fakultce u těch postižených novorozenat předčasně narozených, nevím, prostě je to syn, tak já se neptám, no, kdyby to byla dcera, tak možná bych se zeptala, proč, ale tak je mi, maminka mi vždycky říkala, ta mi vždycky dobře radila, ať se neptám, že to je jejich život, že to je jejich věc, tak nevím z jakého důvodu. No jinak hodně cestujeme, snažili jsme se hodně cestovat a hodně cestujeme pořád, dokud nám to zdraví, jak tak slouží. I v zimě předmanžel ještě pořád aktivně lyžuje, on by si závodně lyžoval na školu v Labánskou Ostravě. Takže i v zimě, já už ne, já všechno procházím, ale snažíme se tak těch 6x za rok vyjet někam do zahraničí a když jsme doma, tak jsme na chatě na pesky let. Tak to asi vše. Po škole jsem nastoupila do banky a tam se jsem skončila. Vlastně tě. Zažila jsem dvakrát. Tak neslyšíš. Změny dvakrát. Jo, když vlastně se vytvářel hlavní ústav pro ČR, to bylo v roce 70,
71 takhle nějak, tak to jsem byla po mateřský, sotva. Na kameru. Já to byl prostě 71, takže jestli budu povídat, tak na jednu prostě se vytvářeli ty. Nebude slyšet, když. Tak na pobočce na kameru, prosím. Místo, po, na kameru, na kameru. Nebylo na mě. Na mě se může dívat taky. Tak to zabere se mnou. No, tak jsem se dostala na hlavní ústav pro ČR, do spotřebního průmyslu, úvěrování, devizově návratní úvěry. Myslím, že jsme se s ním ještě, ne, Iva Jubánková, s tou jsme se stupili, jako s Iverem na všichni dělat z pobočky. Iva je 16 let poslední. No, to je teda dobré. Fakt, jo, jsem už ještě. No, a to je strašně dlouho. To byla strašně hodná ruka. Jo, ona se jmenovala v rodině, že se terapia v rodině nevlastní, ale od sestry, ne? Ano, no, no, od děti. Takže s některými z těmi lidmi jsem se teda tam vydělala, jako na hlavní ústavě. No, byla to práce, jako dost je namáhala, protože tam byly vymyslali kontroly, tak já musel jsem jít po počkách a zase na druhou stranu jsme měli hodně informace. No, potom v roce 89, když došlo k privatizaci, začínalo se rozpadlo, že banky začaly se vytvářet další. Někdo odešel do investiční banky, někdo šel do České národní banky. No, já jsem šla vlastně do komerční banky. Respektive šla, nešla, ono tak nějak ty útvary se různě přijazovaly, Iva to ví, jak to bylo. A takže jsem zůstala v komerční bance. V komerční bance jsem se dostala na útvar emisí cenných papírů, což byla úplně nová agenda, což tady nikdy nebylo. Řada poradců, to jsem bylo nazvaný ze zahraničí, ty platily první zahraní. Tam jsem byla až do roku 2001 a právě jak docházelo potom k privatizaci komerční banky francouzskou bankou se světem, tak se děly různé věci, že předtím se vytvářely dceřiní společnosti, ty potom se rozprodávaly. Agenda třeba bezpečnostní, která byla v rámci komerční banky, tak najednou to měla dceřiná společnost, že všechno ty náklady rostly. No ale začaly snižovat pracovníky, takže jsem měla něco obdobného. Řekli mi, že můžu být ráda, že jsem dosloužila do důchodu. Jo, a když jsem měla nárok na důchod, tak jsem odešla. Další. Dobrý. No já jsem chodil dva roky vlastně na finance, z toho rok jsem byl v záluží, takže to jsem se možná s vámi ani neviděl. Takže po druhém ročníku jsem přešel na politickou ekonomii a potom jsem ještě začal dělat ekonomicko-matematický výpočty, tak jsem tam jsem se vydával s Jardou Kostavkem. No. Takže když jsme promovali, tak já už jsem vlastně v té době byl otec rodiny, už jsem měl dceru tu první. Takže my to máme z toho hlediska, když to tady slyším, tak o generaci dále. My už za týden dáváme první vnučky. Teda. Tak si namám starého, no. Ale bez vnučka. Takže abych vlastně to je důležitější rodina, takže mám tři vnučky, které jsou teoreticky navdávání, dneska už se vdávají výjimečně jenom. Jako. Ale ta jedna se rozhodla, se bude vdávat a pak mám dva vnuky, který je 13 let, jako vnučata. No a tak vlastně on mě Pepa zval už dřív, ale protože jsem vlastně sem tak trochu už nepatřil, jo, tak jsem nechodil. Ale politická ekonomie, tam nás nakonec bylo pět, z toho Jirka Janda umřel velice záhy. A vlastně prostě jsme se ani nescházeli. Takže a ty ekonomicko-matematické výpočty, pokud vím, teda aspoň mě tam nezvali, tak se asi také nescházeli. Jo. Takže já jsem si říkal, když je to po 50 letech, tak připozdívá se, takže je potřeba prostě přijít. Jako. Já nevím, jak je to možný, že se na tebe pamatuju, ale ono potom že vlastně se to dělilo, že finance se dělily na různých. No. Takže já jako s řadou lidí taky se mi přicházelo skoro
zahraniční, že jo, zahraniční finance, po tom, co bylo ještě ztrátý rozpočet, jsem dělala já, kupit slouze. Co máme? Ty pravděpodobně myslíš ty, řekněme, semináře, ty diplomové semináře, ne? Jinak jsme oficiálně byli rozděleni. No já myslím, že ne, já myslím, že jsme byli rozděleni asi do 4 studijních skupin. Kvůli tomu, že ten obor finance byl velký. Asi 4 nebo 5. No dobře, tak se to třeba zmenšilo, ale to základní dělení bylo na studijní skupiny. A fakticky potom, pokud jde o odbornost, tak tam byly ty diplomové semináře, jo, čili nás asi 10 třeba chodilo k Velturskému. No, a takže to byla nějaká specializace. To byla nějaký kapitalistický financí, to se znamená. Ve čtvrtém roce se to dělo. No, já si pamatuju, že v Bantelmu, já jsem chodila k Bakulemu. Jak Petří Váskem teda? A ve čtvrtém roce. Ty jsi chodila ke komu? K Bakulemu? Tak jo, no tak v roce 67 někdy 1. února nebo března jsem nastoupil na katedru financí a úvěru jako asistent. Poté, co mi pan profesor Tuček jako předseda státní zkušební komise dal 3 z financí. Takže jsem to jen tak udělal, no a současně mi řekl, jste přijat soudruhu asistente, tak to platilo. Vaše vztahy byly takové lásky plné. No jasně, nebo byl na mě. Navíc demortují z nýhlný sype, neopatří jen ano, ano. A musím zdůraznit, že na mě byl hodnej taky svým způsobem. Protože v červenci 1967 mi vyšel 1. odborný článek v dnes impaktovaném časopise Finance a úvěr. Jmenoval se Hrubý důchod a zisk. A říkal jsem tam, že ty podniky mají být zainteresovaný na zisku. Představte. A ne na hrubým důchodu a že nemá být odvod hrubého důchodu. A ne. Jo, no vidíš to. Aha. No, takže takový to napínavý, to bylo na té katedře financí a úvěru samozřejmě i nadále, protože zaprvé jsem si musel odložit jaksi výkon vojenské služby o rok, abych mohl spolupracovat s docenty Kizlinkem a Šimunkem, jak je jejich asistent, při vytváření jakýchsi různých modelů a regresí a podobně. No, výsledek byl takový, že jsem 2. srpna 1968 nastoupil na rok na vojnu, Kolíně. No takže jsem se vrátil za 12 měsíců, mezi tím jsem tam napsal nějaké články v tom Kolíně, protože jsem tam byl na operačním štábu, nebo jak se to jmenovalo. No a nebylo tam co dělat, protože pluk nemohl ani vyjíždět jaksi ze své základny v tehdejším období, aby náhodou něco neskazil. Jo, tak jsem zase psal nějaké ty články do financí a úvěru a tehdy jsme se pomalu s Lubošem začali domluvat, že se to vlastně vyplatí psát články a že budeme tak jednou za 2 měsíce, myslím, psát jeden článek do časopisu Politická ekonomie, Finance a úvěr a podobně. Ne, domluvali jsme se na tom, že jako nepublikovat je špatně, ale že se dá s nemožným, když se publikuje. No tak pak jsem se vrátil, z vojny mi dali pozitivní posudek, takže nikdo na mě nic nevěděl tady v rozhodujícím období. A to se ukázalo jako podstatná výhoda. A když tyhle ty politické věci zkrátím samozřejmě, tak došlo k tomu, že Tuček vyletěl nejdřív nahoru, Vysočanský sjezd, a pak letěl dolů a snažil se zachránit. A měl třeba takový nápad, že by se katedra financí a úvěru mohla zachránit velmi dobře tím, kdyby odešli 2 nejmladší asistenti, to je Ostatek a Pešek. Jo, no takže napínavý to tam prostě bylo. Pak byl vedoucím katedry tehdy docent, později profesor Kizling, tak byl svérázný samozřejmě a měl jsem nebývalé problémy s dokončením kandidátské práce,
mi to několikrát vrátil kvůli tomu, že je to nedostatečně třídní ještě. Jo, pořád. Já jsem furt... Pojistná matematika. Ne, ne, to byly daně a odvody podniku. Jo, tak to je no, jo, a já jsem furt říkal, že to mají být daně, ty odvody těch podniků a tak dále. No a to se nějak tak nehodilo do té tehdejší doby. No a taky ještě Tuček, než musel odejít z vedení katedry, tak mi tehdy říkal jednou tak v září, myslím, že to byl ten 69. rok. No, nemáme teď 700 korun na semestr pro pana doktora Čelouda z České státní pojišťovny, co nám tady učí pojišťovnictví. On učil pojistné podmínky hlavně jako právník. No a nabídl mi, že bych mohl převzít kurz pojišťovnictví volitelný. No tak já jsem to vzal, i když jsem o tom toho moc nevěděl, ale studovali jsme ty výpočty, že jo, a byla ještě taky povinná předdiplomní praxe, a tak jsem povinně šel do výzkumného ústavu financí tehdy a tam byla nějaká doktorka Chytilová, která měla pochopení pro, řekněme, matematické metody a říkala mi, no když už tady jste a máte něco dělat, tak byste si mohl nastudovat pojistnou matematiku. No tak jsem se tam do něčeho podíval, trochu jsem tím načul, dal jsem ten kurz, no a stal se ze mě pojišťovák. To se nakonec vyplatilo, ale s určitými jaksi mezi přistáními ještě. Jo? Vyplatilo se to až po revoluci vlastně. Já jsem učil to pojišťovnictví a to mělo tu výhodu, že to nikoho nezajímalo. Teda myslím, zejména politicky nadřízené orgány. Jo? Takže první hospitace mého mých přednášek byla až někdy v 80. letech, počátkem 80. let, když jsem ten kurz rozvinul tak, že jsem potřeboval asistenty, takže jsem vzal třeba dnešního pana profesora Daniela jako asistenta. Jo. No a ona ještě s kolegyní České státní pojišťovny přišli poprvé jaksi na moje přednášky, aby věděli, jak, co mají dělat o cvičeních z toho pojištění. No já mezi tím z toho pojištění jsem udělal pojištění také sociální. Jsem si řekl, to tehdejší takzvané státní, ale já jsem v životě ten pojem státní pojištění nepoužil, protože jsem říkal, to je blbost. A ještě taková typická věc, co se tady stala v roce někdy 1970. Škole VŠE přebývaly nějaké západní měny, jo, a teď rektor věděl, že brzo prostě ty prachy budou skonfiskovány, pokud nebudou skonzumovány, jaksi využity rychle, tak se tehdy já byl nějakým řízením osudu pověřen tím, že mám nakoupit západní literaturu na základě požadavků všech katedr školy. No a protože se rýsovala doba taková, jaká se rýsovala a znalosti západních jazyků byly takové, jaké byly, tak se stalo, když to zkrátím to, že polovina té literatury byla z pojišťovnictví, protože ty ostatní z celé školy, když to zjednoduším, neměly žádné požadavky. Jo, takže dokonce VŠE tehdy sloužila jako kanál k nákupu knih odborných do České státní pojišťovny. A my se to využili, nějaké ty marky, nebo co to bylo. No, takže komická situace, no a já jsem si tehdy samozřejmě dovez tolik knih, zejména ze západního Německa, že mi to stačilo na 50 let na výuku a mohl jsem dělat chytrýho ještě. Jo. Jsem tady věděl věci, které prostě nikoho jiného nezajímaly v Československu. No, takže se rozdělo pojišťovnictví, rozšířené o sociální pojištění. No a teď musela být třeba mimo jiné praxe na to, aby tady člověk mohl postupovat nějak někam vejš, tak jsem musel jít někdy v roce 1972 na praxi. No a já jsem šel na praxi na Federální cenový úřad, co nemělo nic společného prostě s tím, co jsem dělal. Teoreticky možná něco s tou kandidátskou prací, kterou jsem furt nemohl dodělat, jo, kvůli těm nedostatkům, co jsem říkal. No a tak, protože jsem dělal taky v komitetu pro vědecké řízení,
kde se scházeli různí takoví náměstci, třeba z hlavního ústavu SBČS pro ČR, jo. No a prostě lidi, kteří měli zájem o tu problematiku a rádi si tam pokecali bez ohledu na nějaký podstatný politický faktory tehdy. Takže to byla opravdu taková odborná sekce. No a já jsem se tam tehdy takhle seznámil s Lukou Kysilkou, jo, možná, že ho některý znáte, jo, tak byl to taky trošku svéráz, ale prostě nabídl by, že tam můžu jít na praxi, tak jsem tam nastoupil na praxi a ten naschvál rozhodující byl ten, že asi za měsíc byla reorganizace Federálního cenového úřadu a já jsem se tou reorganizací dostal do odboru, který začal řídit, nebo který byl řízen pro Valtra Komárka. No, což teda se mi mocně vyplatilo později, dejme tomu. No, byl jsem tam asi 2 roky, abych tam klidně i zůstal u toho Valtra Komárka, ale Kizling mi říkal, když tam zůstanete, tak CSC nebude. Jo, takže jsem se pěkně vrátil. No a dodělal jsem kandidáta věd na daně a odvody státních podniků. Současně jsem 5 let už učil pojišťovnictví. No a teď se děli nejrůznější samozřejmě srandy, včetně toho, že jo, že prostě někdy v roce 1985, že jo, jsem uspořádal s využitím toho komitetu pro vědecké řízení, který byl mezi tím v rámci té režimní politiky zařazen do Československé vědecko-technické společnosti. No ale my jsme se furt scházeli v podstatě ve stejné místnosti, na stejném místě, to je na Novotného Lávce. No a dělali jsme různé konference taky a tak dále. Tak já jsem si dovolil třeba uspořádat konferenci o sociálním pojištění. Jo. Provokoval jsem tím, protože sociální pojištění se nesmělo říkat tehdy. Jo. A protože to byl pozůstatek kapitalismu. No ale já jsem to potřeboval, protože jsem učil pojištění. Když jsem učil pojištění, tak se mi nehodilo, abych tam vyprávěl něco o sociální zabezpečení. To muselo být sociální pojištění. No, tak jsem uspořádal konferenci a pozval jsem na ní taky ministerstvo práce a další takovýhle instituce. A průser, no se jim nelíbilo to, co jsem tam napsal. Jo, a já jsem si tam jenom přeložil do ruštiny to, co jsem tady vykládal studentům. Už několik let o sociální pojištění. Jo, včetně toho, že se tady taky dají dělat nějaké reformy a tak dále, tak samozřejmě ta doba byla jiná a retorika byla jiná, ale podstatný bylo to, že se prostě ty některý lidi mohli zbláznit z toho termínu za prvé a když už na mě něco hledali, tak to nejdůležitější jakoby bylo to, že jsem tam měl na jedné stránce asi jeden odstaveček o tom, že pojištění pro případ nezaměstnanosti nebo dávky v nezaměstnanosti se u nás, by se u nás měly zvýšit na západní úroveň. A z toho se mohli zbláznit. Samozřejmě v výzkumném ústavu ministerstva práce, že jo, na tom ministerstvu, takže jsem se tehdy málem dostal do Hospodářských novin, nebylo to jmenováno, ale vycházeli tam, vyšel tam třeba úvodník, který říkal, za socialismu nikdy nebudou nezaměstnaní, že jo, a tak dále. A tak dále, a ty, co říkají opak, tak, nebo uvažují opačně, tak jsou nějaký asi divný. No a tohle se probíralo na UVK ještě, jo, Petře Vásky mě nějakým způsobem zachránil, no ale podstatný pro moji další kariéru bylo to, že když mi v roce 1984 zavolal Walter Komárek jednou takhle a říkal, zakládám pozdější prognostický ústav ČSAV, nechceš sem přijít, budeš tady dělat ředitele odboru a něco takového by nasliboval. Já mu říkám, no tak kolik mi dáš času na rozmýšlenou? Říká 15 minut a povídal dál. A já prostě jsem tady měl zavedenou kariéru, byl jsem tehdy zástupce vedoucího katedry, docenturu jsem měl z pojišťovnictví už fakticky. No a prostě krátce po té aféře s tím, s tou konferencí, mezinárodní mimochodem, kde mi teda rektor z Moskvy
moskevského Maskovský záočný finansovo-ekonomický institut nebo co, prostě pochválil, na rozdíl od těch tuzemských, že jsem velký marxista-leninovec, protože přemýšlím. Takže to tam vysvětlil. O těch věcech přemýšlím. Jo, když to samozřejmě přemýšlet se nemělo oficiálně, se tady mohlo vykládat jenom to v té sociální oblasti, co bylo někde schválené na UVK ještě. Jinak prostě oficiálně nešlo, já jsem to samozřejmě nerespektoval. No, tak na konci rozhovoru Komárkovi poštovně jsem řekl, že to teda beru. No a teď následoval martyrium, protože jako největší problém byl mě propustit z VŠ. Protože na to musel být souhlas ministra školství. Jo, takže já jsem požádal o propuštění z VŠ. Byl samozřejmě vyjevený tady různě, no ale to se nedělo takové věci normálně, aby zaměstnanec, docent a chtěla funkci vedoucí, když žádal o ukončení pracovního poměru a rektor Hradecký, myslím, mi odpověděl, no to nejde, musím to odmítnout, protože potřebuju souhlas ministra školství. No, tak za půl roku jsem měl souhlas ministra školství a nastoupil jsem prvnostňáků, tam jsem dělal úplně něco jiného, protože byl Trakomárka, nezajímaly ty moje dosavadní aktivity odborné. No a když to zkrátím, že jo, no tak tady jsem byl embargován, protože jsem šel jakoby na lepší, tak výuka zrušená veškerá, ale měl jsem ty asistenty a pozdějšího teda profesora Daniela třeba, tak to převzali a nějak to běželo dál. No a teď přišlo to, co přišlo. V tom prognostiáku jsme měli nějakou celkem solidní produkci. Já jsem byl v okamžiku prostě listopadu 89, jsem byl snad největším expertem v této republice na zemědělství, zejména na ekonomiku. No ale vyprávěli jsme taky o tom, jak je třeba zavřít některé doly a tak dále. A říkal jsem, tak ve středně dobém horizontu by mohli vydržet ještě ocelárny třeba, jo, a podobně, kdyby se to mohlo takhle praktikovat. No a byla nová vláda a jednou takhle odpoledne v prosinci mi říká Valty Komárek, hele Jardo, v pondělí přijdi, jako Moravák říkal, my se přijdi, snad je to moravsky, jo, přijdi tam a tam, myslel to předsednictvo vlády, že jo, tu budovu, na dnešní nábřeží Edvarda Beneše, budeme tam pracovat. Přijdi Jardo tam a tam, budeme tam pracovat. No tak jsem tam přišel a on tam řekl kádrovákovi podělanému, že jo, že teda tady budu dělat náměstka ministra, jsem se to mohl zbláznit, jo, a ono opravdu se to zrealizovalo, 1. ledna jsem byl jakoby náměstkem ministra, teoreticky Valtra Komárka, upadá to znosně, jo, ale brzo jsme skončili, to všichni víte, že jo, protože, a poněvadž to nebudu Valtra pomlouvat i tady, že jo, on se na to v podstatě vykrštál, hned poté, co prohrál souboj s Václavem Havlem o prezidenta. Jo, tak to ostatní už potom šlo samo. Už se ani nesnažil prostě vyhrát. Já bych mu třeba i pomohl, samozřejmě. Nebo určitě bych mu pomohl. Proti bývalým kolegům, který byli ve vládě. Jo, to byla vláda prognostického ústavu, teda beze mě. No. Jsem byl jen pouhý náměstek takzvaný. No, tak... Nemám vůbec pestré, tak jak tady kolegové, takže já jsem se vzdala 2 roky před ukončením školy, teda dítě se mi narodilo až 3 roky potom, když jsem byla v práci a nastoupila jsem do Státní banky Československé Brno město. A tam jsem potom také skončila po x letech. Takže jinak jsem prošla v té bance vším možným, od píky takzvaně. Dělala jsem hodně teda z úvěry, zejména strojaře, a když jsem viděla v tom roce 89, jakým způsobem se víceméně ničily ty brněnské podniky, Zetor, Královopolská, to prostě byly zaběhlý a já jsem je opravdu znala. Sice jsem dělala jako vedoucí toho celého odboru, ale jako tu situaci jsem znala docela dobře.
A takže pak jsem, když se měli dávat úvěry těm, kdo to teda potopili, tak jsem si řekla, že to teda ne, takže jsem požádala ředitele, aby mě předělal dal na jiný úsek, protože to jsem tak nějak jako nestrávila. To se musím přiznat. Byla v podmínkách Brna města docela hůl to byl, protože jsem měla na starosti nejen celý ten provoz, který obnášel asi 350 lidí, ale k tomu další expozitury, ale tak nakonec jsem to nějak zvládla. Ale musím říct, že když jsem odcházela do důchodu, tak jsem byla docela takzvaně vyflusnutá. A říkala jsem si, ta banka už mě nemá co poskytnout. Takže jsem přesluhovala pouze si rok nebo dva. A říkala jsem si, ten život je strašně krátký. Navíc teda umřela Ivana Jobánková, kterou jsem teda vyprovodila, víceméně jsem za ní chodila do toho hospicu. A šíleně to na mě působilo, protože prostě vidíte, jak ten člověk odchází. Vlastně každá návštěva od návštěvy. A pak jsem si říkala, že já mám vlastně vnoučata a těm vnoučatům jsem se skutečně věnovala a mám pocit, že jsem udělala docela dobře, protože ty děcka mě to i vrací, protože ty jako tu babičku prostě berou. A když mám vnuka 19 let, jo, toho nejstaršího, a když za mnou přijde babčo, to a ono a řekne mě tolik věcí, co neřekne ani svý matce, tak si říkám, je to dobrý. Takže, ale já to ani teda neventiluju, protože některé věci ani se nedají, co mě řekne. No a takže mám dva syny, jeden bude mít už za chvilku 50, narodil se v roce 68, takže bude mít příští rok 50, celkem je úspěšný, je pořád někde v hraničí, je hodně tady je i v Praze. No od něho teda mám ty dva kluky, jako ty vnoučata. No, štěpečka, ještě mám ho. Takže 19-letého Dominika, ten teďka maturoval, takže dostal se na tři školy, ale ještě bych chtěl se dostat na to, kam teda proto neměl ten prospěch, že tam brali bez přijímaček 1,25, to neměl. Takže bude teďka dělat na biomedicinu nebo něco takového. Ale jinak si myslím, že spíš zůstane na té informatice, nebo jak ty, ajťák, nebo jak tomu říkají. No a ten druhý, ten studuje taky na Gimplu, ten má 17. A u toho druhého syna mám holčičku. Konečně. Nikolku, to jsem fakt ráda. A to je taková jako, prostě jako holka, holky jsou lepší. Tak jako bych řekla. Takže chodí za mnou, skoro každý z každou středu. A já taky, že dělá nějaký dramaťák a nějaký... A kolik je? Je 14. Jenže k mému úžasu, ona se zamilovala do vojny. Ona by chtěla jít od 15. Je do vojny, na vojnu. Jako na vojnu, jako do Moravské Třebové, nebo jak se to tam jmenuje. Takže říkám, Niky, Ježíši Kriste, já veškerý drill, kdyby byl, tak to bych se zbláznila, ale ona teda... No, ale já jsem chtěla dělat pořád zahraniční obchod, tak jsem se dostala do exportu, což bylo takové různé sekce tam byly a byla oddělení hraček, vývoz. Jako práce nebavila tohleto, ale taky tam pro ženský tam v tom období moc dřeňka taky nekvetla. A hlavně jsem tam měla smůlu, že jsem se dostala k největšímu pitomci z celého podniku Prago Exportu, z kterého se všichni udělali srdu a takhle to. A byla jako, bylo s ním těžká jako spolupráce, no. Takže taky mě jsem dostala ještě tak nějak nejmín peněz, než co jste všichni ty nástupní platy byly zoufalí, ale tam ještě bylo asi o 200 ještě míň, jo, nebo to. No tak za dva roky jsem teda, takže jsem se rozhodovala, že půjdu pryč, jo, jako tohleto. Jo, a mně se stalo teda to, že když jsem byla v tom Prago Exportu, tak oni dělali výstavy Prago Expo v Brně vždycky jenom za rok. Jo. Tam, jako když jsem jela pak ještě s jednou kolegyní, kamarádkou, jsme pak jeli domů vlakem a vstoupili jsme do kupé, kde byly takový tři rozjařený pánové, srandán, napitý, jo, jako to.
byly to sami náměstkové z Mladé fronty, jo. Ekonomické, výrobní, no to je jedno, no, tak prostě ten ekonomický mě začal lámat, ať teda, když jsem říkala, že tam jsem nespokojená, že to odejí, a tohle to, tak on říkal, tak pojďte, nastupte k nám, a to, jako mě to tam heftoval, jenomže přišel rok 68, kdy první na řadě byly prostě tyhle sdělovací prostředky, když to bylo nakladatelství, vydavatelství, nejenom ty noviny. No a odbyt knih a všechno možný tam bylo. No takže já jsem jako se rozhodovala, že ne, a dala jsem inzeráty někam různě jinde, jako to. Nebo jeden jsem dala a dostala jsem strašný odpovědi. Jo. Takže já jsem si pak vybrala nějaký výzkumný ústav stavební. Tam se mi to sice líbilo, bez vady tam byl šéf, jenomže vadu na kráse to mělo tu, že on po mně asi za 3 měsíce odjížděl někam do Iránu, nebo to na nějakou, tam, tam byl vyslaný. No a co měl zastupovat ten, takže ten byl zase byl dva kohouti takový a já jsem věděla, že bych to tam měla blbý jo, na tom místě, protože tenhle ten Augusta tam mi fandil a jako nějaký trošku protěžoval tam. No tak jsem se zase vrátila, takže jsem znovu oprášila Mladou frontu, jako jestli jo nebo ne, jsem se tam začala ptát, protože jo. No tak mě tam pak vzali jako do deníku nějakého tajemníka ekonoma. No tam jsem byla asi 2 roky, vlastně do doby, než se mi narodil syn. Ještě jsem tam byla ten den, jo, kluci se narodil dřív, jako to, že to bylo zase doma s problémy, táta mi zemřel, že jste byla za 2 měsíce a teda, takže tam byly problémy. No takže já ještě to, jsem ještě volala švagrovi, jsem říkala, hele, to já mám takový nějaký problém, budu říkat honem, honem, vypadat něco, to, takže jsem vlastně mě vezli domů, bo tam takže a to, a tam, a narodilo se to, no a pak jsem, ovšem deníku se to zase všechno změnilo politicky, jako tam, to, že to bych nemělo šéf, redaktoři a tak dále. No a tak mě pak na ekonomický úsek vzali, zakládali tam tehdy nějak, bylo to ty podnikové kontroly, co jsou teďka, ty vnitřní audity, vlastně to je takhle práce. No tak tam jsem dělala, nejdřív se tím pánem, pak se šel do důchodu, tak jsem to tam nějak uvedla, pak nějak plánovací a tak dále. No celkem jsem tím mladý frontě byla 24 let, ale pak se to tam ty dobrý lidi odcházeli a tak dále a tak dále. No, takže jsem, protože mezi tím jsem jako udělala asi 3 roky, no když byly jsi nové 3 roky, jako to, tak jsem, mě tam začali lámat na huml. Taková mi dělala huml. No já jsem z toho humlu utekla na postgraduál. No, že ten byl vlastně na vysoké ekonomické a prostě na tebe koukat. Tak jsem měla dost času na to, abych si chronologicky srovnala ty, kdy jsme skončili, kdy se mi narodilo jedno dítě, kdy druhý. Takže jsme skončili před 50 lety, jak jsem se dověděla, letos budu taky slavit 50 let společného života s manželem. Tak a v tom 67. roce mi zemřela maminka taky, ale já to teď budu patla dohromady pracovní a soukromí, no. No, takže já jsem byla, nepatřila jsem mezi nějaký vynikající studenty, ale skončila jsem taky, protože se tady chlubí, kde kdo dodělávala nějak, protože jak zemřela maminka, tak jsem v podstatě dodělávala tu obhajobu až v tom 68. roce, že jo. No a pak přišlo velký boom. Po 68. pro nás jako pro mladý, nadějný, v podstatě vyházeli kde koho. A my jsme se, Pepo, na základě tvýho nějakýho tohodle, jestli, jak si to pamatuju, protože jsme se nějak kontaktovali a my s tady s Juklovkou jsme a konto Pepy skončili na ministerstvu financí. A tam jsme byli asi těch 5 let, než se mi narodil kluk, v tom 72. roce a pak jsem přišla, podle mě, jestli si to dobře pamatuju, tak jsem přišla na ministerstvo plánování. V 77. se mi narodil, nebo státní plán, ta se pak rozprdla, že jo, když bylo rozdělení Česko.
No a pak se mi v 77. roce narodila holka, ta bude mít letos 40, kluk teda má 45, protože jsou o 5 let. No a vlastně ta plánovací Česká komise, že jo, se různě, to ví asi tamhle. Ten, no kdy si nespomenu na jméno, no Jarda, a to si pamatuje, a ta Česká plánovací komise se v podstatě takzvaně přejmenovávala Česká pro vědecko-technický rozvoj, tak jak to bylo, to je jedno, prostě skončilo to, nepřicházela se, jenom se měnilo, No, ministerstvo. A vlastně jsem skončila na ministerstvu pro místní rozvoj na Staromáku. A teď se vám musím pochlubit, protože jsem seděla, když se jdete podívat na Staromák, jo, a to byl fakt luxus. Tam na ministerstvu pro místní rozvoj nahoře ve 4. patře je nádherný obraz, já nevím, koho prezentuje, nebo od koho to je. A pod tím jsou tři okna. Tam jsem seděla, já nevím, snad asi 4 roky. Což byl luxus, ale nicméně pak mě vyrazil, že jo, protože zase přišel rok, který, no, když přišel Havel 92, to byl Dyba a já nevím, kdo ještě, No a v podstatě jsem tam vlastně skončila, odešla normálně v první hudbu. No tak to je tohle, jinak pokud jde o děti, kdybyste chtěli někdo zavíst do rodinného domku nebo kamkoliv, Světlobod, jestli víte, co to je, určitě jo. Tak, můj syn začíná skutečně teda od nuly, vypracoval se, vede se mu podnikání a dcera ta vlastně skončila u toho, co dělal celý život můj muž, u lítání. Vlastně 10 nebo kolik let byla v Emirates, v Dubaji, žije tam dodnes. Má Angličana, má dvě krásné děti. Už jsme si mysleli, že se ani nevdá, víme všichni, jak je strašně těžký najít partnera pro život. Má Angličana, má dvě krásné děti, je happy. Konec. Ale to slavím 50. s tím mužem. Je to na palici, protože dělám do 70 let. A teď si lezeme takovým způsobem na nervy 2 roky, jo. Že on cestuje sám, já prostě, a takhle žijeme. Ještě, že máte velký krásný. Jako, no, ale... V kolika letech jste se rozhodli? No tak je to tak na půl, teď už zase máme 25 let od druhého lepšího manželství. Jako, v každém případě vnoučata nás milujou, že jo, a vnoučkám říkám, ne, že bychom snad, mohli vám soudit jako příklad, do toho něco nerozvádíte, ale když už, jako, tak se dá vždycky vrátit zpátky. Jako. Jako a moje rada, jako. Ale jste jediný, tak já nevím. No potřebovali jsme všechno.